Vážení posluchači, tady další díl podcastu z Vozovny. Já jsem Tamy a zdravím vás, jsem moc ráda, že jste se nás pustili. Možná nás posloucháte na Spotify, ale ti, co se dívají na YouTube, můžou vidět, kdo bude dalším dnešním hostem. Je to Hana Štílová, vlakvedoucí u Českých drah. Nicméně ty děláš spoustu věcí, nejenom vlakvedoucí, tak možná, abys mě opravila a představila se nám sama, co vlastně všechno děláš. No, já bych začala u toho vlakvedoucování. Já jezdím jako průvočí turnusově. Zkoušky máme samozřejmě všichni stejné, ale já jsem tam vždycky jenom ta druhá, když to tak řeknu. A, nebo vždycky. Můžu jezdit jako vlakvedoucí, ale potkáte mě spíš jako průvočí. Já bych se tě takhle ze za začátku chtěla zeptat, co to vlastně znamená vlakvedoucí, protože já znám pojem průvočí. Je mezi tím nějaký rozdíl? Určitě v tom je rozdíl. V očích cestujícího jsme asi všichni jenom průvočí, nebo jenom. No, právě, protože máme já znám stejné. jízdenek, jenom jako dalo Al. by se říct. <laughs> vlakvedoucí sepisuje papíry, zprávu obrždění o vlaku. Vlak většinou dělá revizi v první třídě, pokud se něco posílá tím vlakem, což je jako interní záležitost. Prostě, prostě dělá papíry, případně mm -hmm. většinou kontroluje míň vozů. Takže máte větší zodpovědnost. Vlak vedoucí, tak to už vlastně jako zní, že člověk vede celý ten vlak. To znamená, že ty máš na té směně vlastního průvočího? Nemusíš, vás tam mít, nemusíš mít vždycky. Mm -hmm. uh, jsou vlaky, kde jede pouze vlak vedoucí. Je to, je to omezený, uh, jeden, jeden vlak vedoucí může mít uh -huh. jenom určitý počet vozů, kde může, kde, který může doprovázet uh, z bezpečnostního hlediska, třeba co se týče pak uh, úkonů při odjezdu vlaku. Uh -huh. uh, no, abych trošku zabrousila takhle v tom úvodu k posluchačům, tak my se nacházíme v jazykové učebně číslo 5 na uh, budově Motol ve střední průmyslové škole dopravní. A já jsem se tě chtěla zeptat, jak se ti tady u nás líbí? <laughs> jak se ti líbí naše škola? Jo, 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 máte to tu moc hezký, je to trošku jiný než kde jsem studovala já, ale tak, takže to dopravka. můžeme posluchačům prozradit, že ty vlastně nejsi dopravačka vystudovaná, ty jsi k tomu Nejsem, zabrousila no. jinak. Tak povíš posluchačům, co si co původně vystudovala, čemu jsi mm. se věnovala? Já mám jako střední školu, mám obchodní akademii se zaměřením na cestovní ruch. A, tak to je docela dopravní tyčku, jako. No, už mě, mě bylo, že jsme tam jako brali třeba leteckou dopravu, železniční dopravu, ale tenkrát mě ještě nenapadlo, že budu jednou na dráze a už vůbec ne, že budu jezdit jako průvočí. A potom jsem místo na vysokou školu šla na konzervatoř hudební. Takže vlastně ty se věnuješ mimo jiné i hudbě. Jak se ti vlastně podařilo dostat se k českým drahám? To se dělala už při škole, jako brigádu, nebo vlastně můžou například studenti i na střední nebo vysoké škole dělat u českých dráh? Je tam ta možnost? Samozřejmě. Já bych teda začala tím, jak jsem se k tomu dostala no, já, protože to mě těch možností je samozřejmě víc. Já jsem pracovala totiž ve zmrzlinárně, když jsem nastoupila na konzervatoř, ale protože jsem byla zpěvačka a chodit každou chvíli pro zmrzlinu do mrazáku, když jsem jinak stála u kávovaru a podobně, kde bylo teplo. Kvůli No, byla jsem každou chvíli nastydla, takže jsem hledala nějakou jinou brigádu. A protože jsem měla tu obchodní akademii, tak rodiče chtěli, abych šla někam do kanceláře. Přece jenom už jsem tam měla nějaký konexe, docela někteří by mi i tu brigádu dali, ale já jsem za prvý nechtěla jít nikam jako přes kontakty a za další nejsem úplně typ člověka, který by mohl být v kanceláři, nebo já bych se tam asi unudila. Chápu, že někoho to může bavit, ale já potřebuju trošičku víc akce. A tak jsem hledala a říkala jsem si, dobrý, tak tady České dráhy hledají minibaristy a stévardy, tak já to Takže zkusím. Takže přes inzerát? Přes inzerát, uh, trošičku natruc rodičům. No Proč a natruc rodičům? Kvůli té kancelářské práci? Mm, maminka chtěla moc. a. <laughs> ne, nebyli spokojení, že jsi šla, šla jezdit takhle? Tak vlakům. bylo to ke škole, tak vlastně mm. ještě o nic nešlo a, a ono to vyšlo a já jsem pět let jezdila jako minibaristka v kolik, ti, kolik ti bylo let? No, 2017, taky se mi bylo 1, 20, 21 dvacet. Dvacet jedna let? Nebo 20, no. tak nějak. A můžou jít i mladší? Od 18, od 18 samozřejmě. Se může. Uh, ale to je teda ten minibarista. A potom postupem času teda už jsem si říkala, už to dělám dlouho, už by to chtělo změnu, ale přece jenom už jsem na dráze hodně let a už jsem mezi vlakvedoucíma a průvodčíma měla hodně i přátel. Tak jsem to zkusila a jezděla jsem pak poslední ročníky konzervatoře už brigádně jako průvočí. Jako průvočí, to jde i brigádně teda, to je docela, docela jako dobrá brigáda. Já jsem brigáda. jako brigádně. No a ten barista tak vlastně co to obnáší, to jsou takový ty, já nevím jak to říct, človíčci, kteří tam jezdí s tím vozičkem s s a nabízí cestující Občerstvení. občerstvení. A dělali jste tam třeba v jídelním vozu kávy? Nebo to s tím nemá jídelní jako úplně Jídelní bus je uh, trošičku něco jiného, než jsem dělala já tehdy. Je to jiná uh, společnost uh, a jídelní vůz jsem si teda vyzkoušela taky. Minu před rokem jsem asi 10 dní dohromady v zimě strávila na jídelním voze a ty mají taky své minibaristy, ale tam se liší ten sortiment, mm -hmm. uh, liší se trošičku uh, ta práce nebo to, co je kolem toho člověk má jiné nadřízené, samozřejmě jinou uniformu. Jasně, jiné takže, spoje. dobré, takže vlastně z minibaristy se z tebe stala průvočí. Mm -hmm. A co to znamenalo pro tebe, nebo jak vlastně probíhá proces toho, aby se z někoho stal průvočí? Jaký ty si musela mít znalosti? Pomohlo ti to, že už si tam vlastně byla jako brigádnice, si říkala, že si tam ty lidi znala, ale chtěli po tobě ještě něco víc, například nějaké dopravní vzdělání? Dopravní vzdělání ne, protože <laughs> <Tak>. ho nemám. <laughs> Ale jestli to Ale... tam třeba jako pomůže třeba těm uchazečům? No, musela jsem normálně napsat na formulář na českých drahách normálně jako každý jiný s tím, že jsem teda uvedla, že jsem byla minibaristka. Nevím, do jaké míry mi to pomohlo, možná trochu jo, že už vím, do čeho jdu. A pak teda normálně následoval pohovor, po té, co jsem prošla pohovorem, tak jsem musela projít psychotestama, musela jsem projít zdravotní, zkouškou zdravotní způsobilosti a potom jsem teda nastoupila do procesu školení. Jak dlouho trvalo to školení? Měsíc, měsíc nebo měsíc dva. Školení. No a to, ne, není to teda každý den, uh -huh. mezi tím se normálně jezdí zácviky Já tím, že jsem mezi tím ještě odbíhala do školy, tak jsem to měla takový komplikovanější, ale, ale dalo se to dalo zvládnout se to. a následně uh, <coughs> přichází zkouška z dopravní a přepravní části. Jasně a to školení to byla normálně výuka nebo to bylo v terénu? Normálně se chodí jo. do lavic a vím, že nás pak v rámci dopravní zkoušky nás pak vzali i do terénu, že jsme si vzali reflexní vesty a šli jsme se podívat, no, jak se přehazuje výhybka a podobně. To je docela zajímavý. No a jaká byla tvoje první směna takhle jako? já nevím, jestli se zeptám jako průvočí, jako vedoucí, určitě průvodčí. v tom bude rozdíl. Ale jako průvočí, jaký jsi měla z toho pocity? Protože přece jenom to už je jako velký skok. No byla jsem nervózní. <laughs> no to se Šíleně, uh, vlastně než přijde uniforma, tak se jezdí v civilu, který musí splňovat nějaký, uh, nějaký kritéria, a k tomu máme červenou pásku s logem Českých drah. Jo, to už jsem viděla, to už mm -hmm. podle mě i posluchači někdy viděli, člověka v mají tady logo Českých drah a normálně červenou, jako červenou pásku. pásku a Můžou kontrolu. mít i žlutou pásku a to jsou právě kolegové v zácviku nebo budoucí kolegové. Mm -hmm. No tak to je zajímavý tak aspoň až příště pojedu vlakem, tak, tak poznám, jestli je někdo v zácviku nebo ne. Mm -hmm. <laughs> No a takže se byla teda jako nervózní, ale všechno se to zvládla v pořádku? Nebo byl jo, tam nějaký jo. konflikt třeba za začátku? Moje že... první trasa byla Praha-Beroun na osobním vlaku a hned na prvním vlaku jsem někoho vylučovala z přepravy. Nekecej. Mm -hmm. A kvůli čemu to bylo? Můžeš neměl prozradit. Neměl pán, neměl jízdenku, neměl peníze. Ale tenkrát jsme se uh, ne domluvili, ale vystoupil dobrovolně, bez mm. konfliktu, hned v další stanici, ani pokutu se mu nevypsala. No, tak Byla ne, jsem překvapená, za že opravdu asi. vystoupil. No, tak když už zabrušujeme tady do tohohle téma, tak určitě cestující jsou různí, tak stává se to často, že člověk nemá jízdenku, je trošičku jako Neposlušný cestující a, a jako stává se to tohle? Tak neposlušný cestující, <laughs> tak uh, ten se najde vždycky, ale já musím za sebe říct, že jich je o hodně méně než těch milých slušných. Samozřejmě no, každý skl... někdy nemá den, ale nemám konflikty často. Uh, já bych se chtěla ještě zeptat, um, co se týká vlaků. Tak máme rychlíky Eurocity, Intercity, Pendolína. Um, Jaký je v tom rozdíl pro vlak vedoucího nebo průvočího? Mm -hmm. No, když uděláme ty zkoušky teda, ať to vemu od začátku, tak vlastně můžete, nebo můžeme vozit osobní vlaky, spěšné vlaky a rychlíky. A tady teda jako platí většinou i integrovaný dopravní systém jednotlivých krajů, kromě těch rychlíků to není zas tak velká vzdálenost, hodně se tam staví to tempo té práce za mě třeba, když teďka jezdím na těch dálkových spojích, tak je trošičku jiný, řeší se tam trošku jiný věci. A potom, když člověk chce jít na Eurocity, Intercity, Railjety nebo Pendolina, tak už je potřeba mít výběrové řízení, je potřeba umět anglicky nebo německy, ideálně teda obojí, ale můj případ to třeba jako není. A Jo, už tam to tempo té práce je trošičku jiný, jiné, řeší se tam trošičku jiné věci, ale vlastně pořád ten základ je úplně stejný. Mm -hmm. Jasný. A ještě když se zeptám, tak tohle je otázka, která možná bude zajímat spoustu posluchačů. Soudím podle sebe, protože já vždycky, když nastoupím třeba do rychlíku, do toho takového klasického vagónu, nějaký jako lepší Bčko, Bčka z který tu už nejezdějí, tak tam jsou takové jako čudlíky, všechno možný a že se ovládají ty vozy a někdy nefunguje třeba zásuvka na nabíjení a takhle. Mm -hmm. Tak to máte na starosti taky vy, že ovládáte vlastně ty jednotlivé vagony a víte, co zmáčknout, kam, kam jako kouknout? No, mělo, mělo by to tak být, ale každý ten, těch vozů je spoustu, každý ten vůz je trošičku jiný. Takže uh, spíš bych řekla, že je potřeba umět si poradit, uh, umět to najít, případně získat tu informaci, ale tam máme popisky, tak vždycky to tam někde schovaně, uh, schovaně najdu a samozřejmě, jak vozím nějaký stálý spoje, tak tam se ty vozy už moc nemě, nemění, mm -hmm. tak tam už teda jako vím, co zmáčknout a na jakou kontrolku se podívat. No, co se týče těch stálých spojů, tak jaké trasy ty jezdíš? Kde tě můžou posluchači, když tak <laughs> potkat? No, aktuálně mě můžete potkat na dálkových a mezistátních spojích jako průvočí na, na východ naší republiky. Takže jezdím do Břeclavy, jezdím do Bohumína za Ostravu. Přemýšlím, jestli ještě někam jinam určitě, jo a občas se podívám do Chebu nebo do Děčíně, abych mm -hmm. tam měla mít teď. A vlastně dneska večer pojedu do Opavy. To tak to je docela dálka. Uh, když si vybíráte ty směny a ty trasy a celkové vlaky, můžeš si vybrat, kam ty jako chceš jezdit, nebo ti prostě určí, jaké ty trasy budeš jezdit, a ne nebo je tam jako dejme tomu ta volná ruka toho, že ty si řekneš, já chci dneska je dobrná, tak tenhle vlak se mi líbí, tak na ten bych chtěla jako jít. No, takhle to úplně nefunguje. <laughs> Zkusila jsem se zeptat, třeba by to bylo fajn. Já jsem uh, zařazená do turnusu, takže to znamená, že v nějakých určitých... Uh, v intervalech vozím ty stejné vlaky, pokud se něco nezmění a samozřejmě navíc můžu jet někam jinam, kam zrovna bude volno, ale mám nadřízené, kteří mi přidělují, kam kdy pojedu. Když je třeba hodně na výběr, tak třeba někdo mi občas se zeptá, jestli chci jet tam nebo tam, ale v zásadě, co, co mi přijde, to tam jedu. A tak taky dobrý, celá republika, jako se projet vlakem, si myslím, že je super. No a když takhle mluvíme jako o tom, že ty jezdíš sever ten Čech, Bohumí, Nopava a tohle, tak ty vlastně musíš znát ty jednotlivý, jednotlivý, tarify, ne? Protože vlastně české drahy spolupracují s integrovanými systémy jednotlivých mm. krajů, třeba IDS, JMK, taky asi. Teď kolik těch krajů je, teď toho je strašně moc, to jako všechno musíš umět? Je toho hodně a všechno to musím umět. A umíš to? <laughs> <laughs> tak samozřejmě nikdo, nikdo nevíme všechno, snažím se udržovat, a nejenom teda kolem jízdenek i, i kolem té techniky. Ale určitě nedělám vše znalka, prostě občas se setkám s něčím, s něčím co prostě nevím, že, že to není třeba plně obvyklý nějaký typ jízdenky nebo slevy. No a stalo se ti někdy, že ti ukázal cestvíc nějakou jízdenku a ty jsi vůbec jako nevěděla, o co jde? Je to, je to hloupé to přiznat <laughs> takhle na kameru, ale ano, a, tak jsme lidi, že jo? Tak, ale tyhle jo. otázky jsme moc to A právě o tom, že člověk si musí najít tu informaci a do, doučit se to zase. Takže zpětně. Vlastně, vlastně v tom nebyl problém, protože ty jsi tu informaci dohledala a mm -hmm. bylo to jako v pohodě. Někdy se to podaří ještě za jízdy a někdy teda hmm. se pak jako zeptám nadřízených zpětně, že jsem se setkala s něčím a že jsem vůbec. Netušila. Tak samozřejmě je dobrý, že se člověk vlastně pořád vzdělává, mm -hmm. že to je furt něco nového, že se člověk setkává s novými informacemi, že si umíš poradit hlavně v té situaci, protože ono takhle ta práce s lidma, s lidma v tom terénu, to jako je asi není pro každýho. člověk musí být trošku drsný. Um, Chci se zeptat, stalo se ti někdy, že byl třeba cestující agresivní a ty se musela třeba jako zakročit nějakým způsobem někoho zavlat, třeba nějakou. jsou i ochranky v těch vlacích, jo? No, ale nejezdí vždy v celé trase, jo? A nejezdí a to je, všude. Prostě je a sná... to má jako vytipovaný, že tam, tam jsou hodně konflikty, tak tam bude Vůbec jezdit ochranka? se přiznám, že nevím, podle čeho to mají přidělené, ale ano, jezdí s náma ochranka občas. Teď jsem se setkala dokonce, že jsme měli na vlaku policajty že prostě měli napsáno, že s náma vezou kousíček vlak, ale já se přiznám teda, že jako průvočí jsem nezažila nějaký nějaký drsnější konflikt na, na mou osobu teda. Tak to jsem ráda a doufám, že se ti to jako nikdy nestane, to, to samozřejmě. No a tak jako, když se na to podíváme v obráceně, tak uh, máš nějakou hezkou zkušenost, že se ti třeba jako stalo něco krásného na té směně, protože jako Krásná průvočí, tak asi určitě jo, toho má něco. <laughs> jo, těch krásných vzpomínek nebo uh, zážitků je určitě spoustu. Občas dostanu kitku od někoho z cestujících. Fakt, jo. jo, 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 nestalo se to jednou, ale i ty rozhovory jsou strašně hezký. Já si vzpomenu jenom, když se vrátím k těm začátkům, na těch osobních vlacích, tak uh, já, když mám jako hotovo nebo už jako z velké části nikam nespěchám po tom vlaku, tak nemám problém se občas s cestujícíma e, prohodit pár vět, ne úplně zapovídat, to úplně nejde, ale bavili jsme se u hrybních nástrojích s jedním pánem. A když jsem měla směnu 20 nebo 20. směnu, tak nejenom, že jsem si všimla, že někteří cestující se mě na trase Praha Benešov pamatují, ale že si pamatují třeba, že jsme se právě bavili o těch hudebních nástrojích a hlásí se ke mně zase. A, a to je takový hezký. To je hezký to. Takže vlastně ta práce s lidma má i jako takový ty krásné chvilky. Mm -hmm, určitě. Když jsi na té směně, tak samozřejmě každý ten vlak má svoji lokomotivku, svého strojvedoucího. Přijdeš s nimi na té směně vůbec do kontaktu, že jako o víte, nebo, nebo mm -hmm. prostě vlak jede a ty si odbídeš tu svoji směnu? No, uh, ani ty způsoby práce u vlaku se trošičku mění, jde to čím dál tím víc do nějakých elektronických, nebo čím dál tím víc informací my si umíme sehnat sami ale když jsem na vlaku, já se vždycky snažím aspoň pozdravit, jo? aspoň nějakým způsobem ze slušnosti navázat ten kontakt. Ne vždycky se to samozřejmě zadaří, někdy tam toho času není úplně moc nebo, nebo se něco řeší, ale já to tak mám teda radši. A pak samozřejmě, když se něco děje u nás vzadu ve vozech, tak je dobrý to říct tomu strojvedoucímu. Aby, aby teda věděl, že, že se něco o, třeba děje a že třeba něco budeme řešit ve stanici, že nebudeme schopní hned dělat úkony k odjezdu vlaku, nebo že budeme potřebovat chvíli, nedej bože, stát u toho peronu a, a že to bude třeba na díl. Tak samozřejmě to je důležitý, hlavně k předáním informací mm. těch, těm cestujícím, protože uh, kolikrát i mně se stalo, že jsem se potřebovala vlak vedoucího nebo průvodčího zeptat, uh, jestli na nás vlak v nějaké stanici počká nebo ne, protože kdyby nám to ujalo, tak taky jako ta informace je důležitá, takže to i taky musíš vědět vlastně na tý směně. Mm. Děláš si nějakou přípravu před tou směnou, že by se jako podívala, co tě čeká, kam je, teda jedete, jaký máte přípoje, aby si mm. abys vlastně ty informace pro ty cestující měla? No, v ideálním případě teda potřebuji mít všechno nabité, hlavně jako služební telefon, přístroj, kterým kontrolují jízdenky, protože dneska spoustu cestujících má etikety už přes e-shop koupené. Myslíš ty QR -kody, jak ano, se ano. Přesně tak. A takže potřebuji mít všechno jako v pořádku po téhle stránce, pak je dobrý vědět, jaké výluky nás čekají nebo omezení na trati. V ideálním případě co nejvíc o té jízdě, no, o té jasný. trase. Mě to trošičku připomíná, jako když se posádka pilotů s kapitánem, s letočkou, no. s vedoucím kabiny dělají takový ty porady předtím. Jo. Dělají si letový plán, tak to je docela. No, poradný, ale takhle že... už to není, protože pořád přece jenom jezdíme ty stejné trasy, nebo uh, i z velké části. Část té trasy je vlastně stejná, takže už víme. a tím, že to jsou stále stejné vlaky dokola, tak i víme, že tady hodně lidí většinou přestupuje, tamhle hodně lidí většinou přestupuje. Ale mám takový lifehack, že nosím u sebe propisku a mám tam takhle jako papírek zasunutý a píšu si, když někdo s náma nejede do cílové destinace a potřebuje ten přestup, mm -hmm. tak si píšu, kam ty cestující jedou, abych pak už neběhala po vozech. Prosím vás, potřebujete někde v zábřehu na Moravě přestup na Jeseník? Mám tady někoho, ale už to prostě vím, že tam mm -hmm. ten Jeseník nebo ten Šumperk budu mít. Tak to je super, že vlastně jako myslíš i na ty cestující, že vlastně... Jsou takhle pod tebou, pod královnou celého vlaku. <laughs> to ještě ne zatím. <laughs> no a ty, když máš takhle ty směny, nebo teda ty tomu říkáš turnusy, tak jak to vlastně vypadá? Protože ty, když jedeš do Opavy, tak to je teda docela dálka, tak pak jedeš zpátky do Prahy, máte jako um, základnu třeba Praha, řeknu, mm -hmm. a tam se jako vždycky vrátíš? Nebo jako někde i přespíš v rámci tvého pracovního výkonu. Uh, já teda nejdřív jenom dodám, že nemusí být každý v turnusu. Jo? Jsou. Vysvětli, i, vysvětli, co je turnus? Jsou, je to. Uh, nějaký počet dní a v těch dnech mám dáno že první turnusový den jedu tam a tam, druhý turnusový den mám prostě třeba volno. Třetí turnusový den, když vychází na nějaký den v týdnu, tak jedu tam a tam, a když na nějaký jiný, tak jedu tam a tam. A to se pořád točí dokola, jo? Mm -hmm. Takže já pořád vozím prostě každý devátý den ten stejný vlak, třeba. Jo, tak. Jo, ale jsou jsou kolegové, kteří nemusí být v turnusu, kteří mm -hmm. mají Výpadně jezdí, jezdí pořád všude. A vlastně, vlastně mají, bych řekla, i lepší přehled možná než já, protože já přece jenom vím, že výluka bude v Plzni, ale nejezdím do Plzně, takže, uh, takže to znám jenom z papíru a mm -hmm. oni tam opravdu jezdí. No, a... A, a... někde si takhle uvízla třeba, že si musela přespat mimo svůj domov, že vlaky nejeli? No, uh, my přespáváme třeba dneska, jak jsem říkala, že večer jedu do Opavy, tak tam se, tam se přespává. Teďka trošičku kontroverznější otázka, protože spoustu lidí si říká české dráhy, čekáš dlouho, um, je to na prd, ty vlaky jezdí spožděně. Um, jak dlouho si nejdíl čekala ve vlaku, že byl spožděný? Ty jo, to je dobrá otázka. No, nějakých třeba 180 minut jsem zažila minimálně jednou. Typa, no. A z jakého důvodu? To jste někde stáli? No, tak Já samozřejmě dvěm, jste asi někde stáli, že ale to byl vlak 270. No, to byl vlak 270 a to je vlastně jako poslední vlak z Břeclavy do Prahy večer. A že tam byla výluka, těch výluk bylo víc. A my jsme teda jako jeli už spoždění, předtím vlaky vlastně výchozí z Budapešti a nestihli jsme, ale to bylo plánovaně, ne, že nestihneme projet výluku a uh, museli jsme jet uh, ne, ne tak, jak jsme měli, ale objížděli jsme to na Prahu přes Velký Osek a, a Hradec Králové do Prahy a přijeli jsme strašně pozdě. A to, to, vám to Tak to teda asi bych jako nechtěla řešit. No. Takhle asi cestující byli naštvaní? Že... Cestující to věděli, protože jo. to byla plánovaná výluka. Tak ono, asi jak je to večer, tak si člověk mm -hmm. v tom vlaku schrupne, tak mu to asi tolik pak nevadí. Jsem, pak jsem zažila, že byl střed vlaku s osobou před náma a my jsme zůstali stát v kostěnicích, kde vůbec nic není u perónu. Díky bohu, hmm. že u perónu, že cestující mohli teda na vzduch ven, protože bylo teplo a ten vlak byl plný. Protože mám dojem, že to tehdy byla neděle a tam jsme teda taky byli dlouho. Ale dělali jsme, co jsme mohli, cestující to brali ve směs sportovně a, a prostě, tak jako aspoň, když nemůžeme no. nic dělat, tak tam jsme prostě všichni jako v tomhle na jedné hmm. lodi. no. Tak já se tě zeptám na studentské průkazy. Ty jsi, ty jsi tady něco trošičku zmínila, tak prozraď posluchačům. <laughs> no, když má někdo studentskou slevu 18 až 26 let. Tu oranžovou kartu myslíš? Buď oranžovou kartičku, anebo ICK. A nic jiného český dráhy neuznávají. A často, nebo často, občas se s náma někdo hádá, že teda, že teda to je studentský průkaz jeho školy. U cizinců to chápu. V Česku přece jenom je to takový jako známý, s čím se má jezit. Ale, ale dobře, ale je to, je to napsané teda v přepravních podmínkách. A ještě jako nestačí mít ten průkaz, ale ten průkaz musí být tý daný osoby a musí být hlavně platný. A máme leden teďka, když to natáčíme a právě teďka bylo spoustu studentů, kteří si od září neprolongovali ICK a měli ho jenom do prosince 2023. Takže to zkoušej takhle, jako že to nepoznáte. No, a spoustu z nich jo. si to neuvědomí. Já si konec konců pamatuju, že, že mně se to vlastně jako taky stalo ale spoustu, spoustu, studentů řekla bych, že většina čeká, jestli si toho všimnu. Jo, fakt, no, že jo, zkoušej, jo. že... A ty si toho vždycky všimneš, koukáš toho všimnu, na to. Všimnu, přísná teda. Jsem přísná. No, protože mně se taky jako stávalo za mých studentských let, že jsem měla neplatný jazyk a teda jako oni jenom viděli, že mám tu kartičku, nekoukali na tu platnost. Jo, dobrý. Tak ty na to koukáš. Jo? Já Toto. koukám je na datum narození, no protože ono to vlastně v hmm, 26 do... letech končí jo, jo, jo. a občas se najde někdo, kdo to zkusí ještě třeba ve 30. No, tak ale to už poznáš, ne? Od pohledu, že ten člověk už... Mm, no, tak někdo vypadá mladě dlouho. Jo. No. Tak dobrý, tak díky za tip. <laughs> je to drahý, jo, když ti na to přijdu. Jo, a kolik stojí taková pokuta, když, když vlastně no. odhalí? Tak za prvý, že? podle toho, co máš za jízdenku, tak doplatek. Ideál hmm. v tom lepším případě teda doplatek a ne celá nová jízdenka. A pak teda pokuta 400 na místě za podvod. Tak to jsem čekala víc. Že třeba u dopravního a podniku jako, když máš... když se se mnou budeš hádat, tak se tam Můžeš, dá, jo. že? No, to pak jde, nebo když to nebude na místě, tak je hmm. to vlastně jakoby tisíc korun a pak se to platí na pokladně a když to zaplatíš do dvou týdnů, tak se to sníží na tu čtyřstovku. Mm -hmm. No tak dobrý, takže vážení posluchači... Uh... <laughs> Zkontrolujte se své uh, žákovské průkazy. Ano, prosím. <laughs> Protože tady máme vlakušky, vlakvedoucí a průvočí, kteří jsou velice pečliví. A já si myslím, že ty nebudeš daleko jediná. Určitě ne. Mám spoustu kolegů. kolegů Máš pečlivé čteři. kolegy, ano, že jo? Mám, mám velmi pečlivé kolegy. Tak ty si nám tady přinesla nějaké rekvizity. Můžu se podívat? Můžeš, určitě. Uh, my Tady máme píšťalku. Koukám, koukám, že je uh, taková jako... Používaná Je vodrtěnky. vodrtěnky a to jsou dvě píšťalky, co je vlastně to. Dru píšťalky. Druhý předmět. Držím no. v ruce klasickou kovovou píšťalku, a tohle je nějaký červený kus plastu. Tak. Jo. <laughs> jak tak, se to, um, jako, kdy se to vlastně používá? Samozřejmě při odjezdu vlaku, ale jaký je, je, je v tom rozdíl, že um, máš dvě píšťalky? Vlastně, co se týče úkonů při odjezdu vlaku, tak my můžeme dávat i zvukové návěsti. Když uslyšíte na nádražích, třeba na hlavním se to občas dá slyšet, nebo v Pardubicích, vím, že jsem to měla hodně zafixovaný, tak takový to tutu, že mm -hmm. vlak... Hůka, nebo strojvedoucí, tak nám dává výzvu strojvedoucího a my teda můžeme začít konat. Takže mezi sebou komunikujete takovým můžeme, jako hůkáním. Můžeme, můžeme. My teda jako máme tady terčík. Ukaž takhle. nám ho. Pokud posloucháte na Spotify, opět opakuji, podívejte se na YouTube. Mám dvě, uh, to dvě je strany. Terčík, to je terčík. Má <laughs> to je dvě, trčík. dvě strany, zelená, červená. Z zelenou uh, na strojvedoucího, pokud teda dávám souhlas mm -hmm k odjezdu anebo červenou dozadu na kolegu, že jsme pohotovi, případně že smluvenou návěst, že může uzavírat dveře anebo uh, v případě, že se něco děje, doufám, mm -hmm. doufám. Já jsem to teda upřímně ještě nikdy nepoužila, tak teda stůjte stůj zastavte všemi prostředky, ale to bych teda dávala i zvukovou návěst, že mm -hmm. bych pískala. To by a ukazovala červenou no. Teda. no, no, no. No a ukážeš a... Ano. Ještě ty si ukazoval, jako je křížek, takhle. Tečko. Tečko děláš, mm -hmm. jo? Ano. Já, mysl, já, vždycky vidím jenom, že jako nějak zamávají, takže ono to má i jako Má, má svůj to vyloženě, co máš dělat, protože těch návěstí samozřejmě je spoustu a netýkají se jenom odjezdu vlaku, týkají se třeba zkoušky brzdy a podobně. Mm -hmm. A jinak teda píšťalka, nedílná součást, abych mohla dávat teda i zvukové návěsti. O, tohle je píšťalka, kterou jsem nafasovala ale když jsem pak nastoupila právě na mezistátní vlaky, nebo na vlaky vyšší kvality, tak jsem se dostala do skvělého kolektivu kolegů a máme takovou naši jako skupinku, se kterou se hodně bavíme, když třeba něco nevím, tak jsou to právě oni, koho se zeptám většinou jako tak to prvního. Je super, že tam máš jako no, kolektiv, jako přátelé, že jsou Na Nadráze ochotní. je nás tolik, že vlastně já si myslím, že každý má šanci tam někoho potkat a Uh, tam je fakt jako všeho chuť. Mm -hmm. tam, jsou, uh, tam jsou kolegové, kteří dělají muziku, kolegové, kteří sportují, kolegové, kteří hodně cestují. A uh, já jsem tam našla prostě mladou, mladou bandu nádražáků a oni se mě strašně krásně ujali, když jsem vlastně začala jezdit tu dálkařinu. A je to super. A právě jsme se bavili, takže jsme si všichni pořídili stejnou, stejnou píšťalku. Tu plastovou, tu plastovou no, to máte takhle má, společnou píšťalku. Ano, má trošičku jiný zvuk a tenkrát se řešilo, jakou barvu, tak abych ji neměla hned právě od té jako tady tu, tak, tak, červenou. Tak, tak se vzala červená, ano. No a to, to, takže tím pádem nemáte jako nějaký standardy na, na píšťalku, to může být jakákoliv, nebo? Já mám dojem, že tam se něco řešilo kolem elektronické píšťalky, ale... Co, co, je elektronická píšťalka? No, to je hrozná to, toho jako, tíž. to jenom máš a ona píská sama, <laughs> jo, nebo? Jo, jo, jo. To Fakt, se jo. to je normálně natlačí. Já jsem se s tím poprvé setkala na střední, na tělocviku, ale už se mi stalo, že stál kolega a já jsem čekala, až teda jako zapíská a on zapískal jako tak, takhle jako u, u nohy píšťalkou mm -hmm. a já na něj koukám, že nepíská, jak jsem se tam jako točila, jako kde kdo píská, protože tam zrovna jiný A to mělo jako tý, normálně jako normálně píšťalku, načulík, prostě píšťalka, no. A, a to mám dojem, že teďka je jako taky v pohodě. Hmm. No tak dobrý, tak standardy na pištělku nejsou, ale na uniformu máte asi ne, že jak musíte mít to máme máme všichni. To mají i letušky, že vlastně i barvu rtěnky se tam řeší kolikrát. No tak tady ne. Ne, jo. <laughs> to tak je, asi to je asi moje. Jak, asi na šátek nebo barvu ponožek podle mě se řeší. Jo jo, jo ponožky musí být musí černé. být černé. Ano. Bílí bílí nejsou povolený, jo. Fakt musí Myslím, být černé. Myslím, že ne, ale to ti nechci říkat nesmysly, já se držím černý barvy. Hm. Tu víš, že ta je jistá, ta, tak. To je jistota, hlavně já tu bílou úplně moc v šatníku, nebo ani mezi ponožkama nevedu, takže pro mě Já si to pamatuju vlastně... svítivě zelený ponožky ze soustředění, ty byly taky super, je, jo, tak ty jo. asi... Ty <laughs> by asi, asi neprošly, no. <laughs> no a šáteček, to taky máte Šátečky jak... máme rozdělený teďka a máme žlutý šátek nebo kravatu na pendolíno. Mm -hmm. Na Rail Jetty je stříbrná kravata a nebo my máme takový jako světle modrý šátek. A na vlaky jako Eurocity, Intercity je červený. Ten tak to mám, je i takhle rozdělený. A, ten a máš A nebo teda červená kravata a potom osobní vlaky, tak je takovej modrej šátek, ale takovej jako jinak modrý než material já teďka kravata. už vlastně i podle šátku poznám, jakým mm -hmm. vlakem jedu. To je docela, Samozřejmě. docela dobrý. No a máte jako... Určený, jakože kde musí být zavázaný ten šátek, nebo je to na vás, jak si, no, jak si ho tam na to nosí někdo na krku, no, já to nosím no, takhle. No právě, protože já vidím kolikrát, že to má kletušky tušky mm -hmm. pomalu, takhle jako no, uvázaný. Je, ne? Jo, může Ale se já to nemám, mě je to nepříjemný, no. takže já to tak nenosím. Rozumím. Dokonce máme i sponu na šátek. Ale tak to je super, že se může to trošičku kreativně Aha. vyřádit na té uniformě, protože jsou fakt jako krásný. Já jsem ráda, že vlastně, že vlastně jako dopravce dodržuje takový jako kodex upravenosti, protože podle mě to k tomu cestování patří. Ono to i dělá docela... No hodně no, mezi těmi cestujícími. Jako urči, určitě na mě udělá větší dojem, když za mnou přijde průvočí nebo vlakvedoucí v uniformě, než když uh, nechci tady ty jiné dopravce, nebudu jmenovat, když za mnou přijde někdo v civilu a má u sebe jenom takový ten ten. No. Dobrý den, tady jízdenky. No, tak. no ale když máš pak tu červenou pásku, tak, uh, tak právě je to takový Tak ta páska vysvětlová. je furt páska. Pořád, no. pořád, je to nějaké označení, ale právě uh, jsem se setkala tehdy, jako, že proč bych vám měl ukazovat jízdenku no, právě, a, že, a, podobně. No. Že jako jiných dopravců, jako se říkám, Hala tak jako přesně, ty, ty jsi kdo? Ty jsi tady fakt zaměstnanec, nebo se za mě děláš srandu tady s tím přístrojem? Jako, no, tak že? tam je důležitý se nějak prokázat. No. Jo, Ale on prostě jako, do, dokázat, že k tomu vlaku patřím. Aby I ta uniforma mimočil. vlastně dává jasně najevo, že. A že... ona psychologicky hodně, jo, hodně působí. Hodně no. To asi ve všech profesích, ale mm -hmm, jak říkám, prostě rozhodně. ono, já si myslím, že do té dopravy to patří a že ty české dráhy to mají fakt jako pěkně zmáklý, že? I jestli máte rozdělený šátečky, tak to je podle mě no. úplně super. <laughs> si pamatuju, když jsem vezla jednou pendolí, jednou jedinkrát v životě, tak jsem a měla neměla... tu žlutou kravat, No, jak jsi Já jsem právě ale si chtěla vzít čátek, protože to bylo asi tři dny potom, co jsme si s jedním strojvedoucím dělali srandu, že, uh, nemá, nebo že je mu úplně jasný, že já bych v kravatě jako nejela. No a teď, teď mi rychlo přistálo to pendolino. Tak já natěšená, ale neměla jsem žlutý šátek, a nestihla jsem si ho nafasovat tehdy, takže jsem uh, byla odhodlaná teda, že. Byť je to taková hrdost, jako je v tom žlutém, nebo pro mě tenkrát byla, tak jsem teda šla jako v červeném šátku a můj vlakvedoucí mě v tom viděl na, koma, na prostě místnosti, kde začínáme směnu. Tak mi pak k vlaku dones žlutou kravatu půjčenou a jela jsem teda ve žluté kravatě. Tak, tak to a byla dobře. mi dlouhá. <laughs> A ty vlastně uh, vozíš osobáky jako linky S, tyhle ty příměstský city elefanty, nebo, nebo vlastně vůbec? Už ne. Já mám uh, domovskou stanici Prahu hlavní nádraží, takže tam, když přijdu úplně nová po zkouškách, tak uh, na tom se začíná. Nebo nejenom na tom, ale já jsem moje první směna, jak už jsem říkala, byla Praha-Berun. City Elefantem, jezdila jsem hodně právě do Benešova u Prahy, takže, takže jo, ale teď už se tam nedostanu, když mm -hmm. už tak výjimečně, a, ale užívám si to, protože to je něco jiného. V minulém grafikonu jsme tam měli City Elefant do Benešova a do Říčan psaný právě kolem té opavské směny. Takže to bylo takové velmi kontrastní, že já jsem přišla rozlítaná z toho vlaku osobního do Benešova, kde je zastávka každých pár minut a je tam spoustu schodů a já jsem zvyklá teďka nebo naučená, že prostě ideálně mezi každou zastávkou chci mít hotovou kompletní revizi svých vozů a tam to vlastně jako nejde za ty tři, čtyři minuty projít celý, takže já jsem fakt jako se nezastavila a pak jsem přišla na tu opavu právě, kde, kde jsou ty dlouhý jízdní doby mezi stanicema a cestujících je tam mnohem míň a mám na to mnohem víc času a najednou jsem to měla hotový hrozně rychle, říkám si tyjo. Já jsem takhle, takhle rychle revizi jako, neměla už hodně dlouho. Takže vlastně, když, když člověk začíná, tak vlastně postupuje z těch vlaků nižší kategorie na ty vyšší, anebo, nebo jako to tak Tak nejde. samozřejmě po zkouškách hned uh, můžeš i na rychlíky. Uh, teoreticky bys měla být schopná vlastně odvíst úplně všechno, pokud se nemýlim, ale je tam pak potřeba mít to výběrové řízení. A máš tedy radši ty osobáky, nebo, nebo jezdíš radši ty? ty jako vyšší vlaky. Já patřím k té skupině, která by tu dálkařinu nevyměnila. Ale, ale nevadí mi si zajít na osobák, když se naskytne příležitost. Je to jiný tempo práce, řeší se tam trošičku jiný věci občas, ale... Tak je to taková různorodá je to, je to práce. Změna, no. Takže ty vlastně nemáš dopravní vzdělání, nemáš dopravku, tak... Nemám, no. A je to takové, jako vlastně v tom kurzu... Je to asi nový docela pro tebe téma, jako z té ekonomky, no, dobrý, no, taky. Ale... Tak já jsem těch pět let jezdila jako ta vlakuška nebo stévartka, ale nikdy jsem se nemontovala moc do práce těm tehdy mým nadřízeným dneska už kolegům. A hleděla jsem si svýho, takže jako já jsem spoustu věcí tak nějak měla v pak jsem byla schopná i s kdečím pomoct, když bylo potřeba. Ale když mi někdo řekne, jo, tam ti jede 350 jako mašina, tak kolegové, co mají dopravku, tak hned jako tušejí, no, takže tam bude tohle, tohle, bude fungovat tohle, tohle, a já, tak já se jdu podívat na podelník, případně zeptat strojvedoucího, protože jasně tím, že v tom jsem, tak už poznám 810 od Vektrona. No ale, tak to je docela zásadní rozdíl. Ale uh, spoustu spoustu věcí vlastně z té dopravky, tak vlastně teďka ke mně teprve jako přichází hmm. a ty kolegové, kteří už to mají, tak uh, mají jistou výhodu, ale vlastně jako ta dopravka není povinná ji mít a tak, dá, se, dá se fungovat jo, bez toho. Dobrý, tak jo. Ale nicméně já bych určitě doporučila lidem, aby studovali střední průmyslovou školu dopravní, protože sice tady máme obory, jako je logistika, městská doprava, automechanik a tak dále, ale vždycky se zabrou i do té železniční dopravy. Takže my se tady, jakožto bývalý student, dokážu říct, že my jsme se tady učili hodně o železniční dopravě, o návěstech a tak dále. Od kategoriích vaků, takže ona vlastně ta železnice do toho tady dost patří, takže já... Může ty bys možná o některých věcích věděla víc než já. Ale možná, jako nedovolím si říct, ty jsi tady teď někdo, kdo za sebou má ty školení a kurzy, takže ono asi jako, kdybys mi něco řekla, tak už asi vědět nebudu. <laughs> Těžko říct. <laughs> no, to, to, to si musíte lidičky prostě zkusit na vlastní kůži, jestli, jestli to tam bude pasovat s tou dopravkou nebo ne, ale je teda vidět, že to je možný bez, bez dopravního Určitě. Vzdělání. Tam je, myslím, povinnost mít výuční list a nebo hmm. maturitu teďka. Tak to, jsem se dívala. to tato škola rozhodně nabízí, takže... <laughs> Ty musíš být hodně ohebná, protože děláš taekwondo. No, spolu jak... děláme taekwondo. Ano, tak <laughs> samozřejmě, já jsem tady moderátor teďka, <laughs> takže... Uh, jak dlouho děláš taekwondo? Ty ho děláš já, dlouho, já. dlouho, ale já jsem začala někdy v páté třídě. Na základce Na, na teda. základce ještě. A pak v 16 letech jsem měnila klub a tam se teďka potkáváme, teda když to se směnama na dráze nějak jsou prostě týdny, kdy to nevíde ani jednou mm -hmm. a jsou týdny, kdy stihnu všechno. No a teda ty máš černý pásek, že jo? Kolikátej stupeň vlastně? Čtvrtý dan. Čtvrtý dan? Co, co to znamená čtvrtý dan? Že mám čtvrtý černý pásek, no. <laughs> Jakože legislativně už se to pak nějak jako řeší, ale... Takže jsi vlastně už mistr? No Dá jo, se to tak už říct. jsem nějaký vyšší mistr, jako no. sábom nevím, nevím, jak to přeložit, to by věděl náš trenér. <laughs> no tak samozřejmě, my jsme tady trošičku zkoušeli taekwondo, aby jsme prozradili posluchačům, vy, co se díváte na YouTube, tak můžete vidět, že tady máme mikrofon obalený lepící páskou. Nicméně, my máme úplně úžasný nový držáky, takže, takže vlastně my moc děkujeme škole. A akorát tady na poslední chvíli se nám stala taková nehoda, že když jsme montovali mikrofon, tak se nám upadla jedna součástka, tak jsme tady na poslední chvíli lepili lepenkou. Tak pokud se díváte na YouTube, tak samozřejmě vidíte a vy, co posloucháte na Spotify, tak si nás určitě puste na YouTube jako podcast vozovny. Uvidíte tam Hanku v uniformě českých dráh a myslím si, že je jako o co stát. Děkuju. No a když jsme u toho Taekwonda, tak potřebuješ ho ve své práci, když už tam máš nějaké konflikty, někoho vyhodit, tak... Já své konflikty řeším slovně, teda jako ideálně jako s naprostým klidem, to je největší zbraň, ale... Tak to je takový taekwondistický přístup, samozřejmě. Ano, ano, samozřejmě. Ale já jsem... Já stuhnu. Když se něco děje, i když jako vlakuška jsem zažila nějaký jako průšvih, já stuhnu. Já bych asi nebyla schopná někoho kopnout. Ale Třeba, třeba ta situace někdy nastane. Ježiš, já doufám, no, doufám, že ne. Že ne. <laughs> Mě to trošku připomíná takový ty reflexy, když jsou kozy vyděšené, jako ty zvířata, a běží, běží a nejenom se vyděsí, tak prostě takhle tak celý jo, stuhnou. Tak, tak, tak to jsem přesně já. To no. seš ty, jo. <laughs> tak, že tak já máš doufám, podobný že reflex. Se, jo, ano. Takže doufám, že se nikdy nedostanu do žádný jako situace, kdy... Uh, kdybych potřebovala nestuhnout. Mm -hmm. Samozřejmě občas máme cestující, kteří nemají jízdenku. Cestující, kteří jízdenku mají, tak vlastně jako jim je nepříjemné, protože mm. někteří nedodržují třeba zásady slušného chování nebo to, co nám přijde normální, tak tak každý má ty měřítka bych řekla, někde jinde, Samozřejmě. když to zaobalím. A, a, tam teda jako je, je, potřeba něco a právě to jsou takové ty situace trošičku vyhrocenější, hmm. ale i, i, tam jsem vlastně zatím tak nějak jako sklidám. Já se, já se vlastně jako ani nerozčiluju, já, já prostě oznámím, co bude, nebude, dám nějaký možnosti a pak podle toho to řeším. Hmm. No. No a stalo se ti někdy, nebo jako, uh, já jsem třeba viděla nějakého nepřizpůsobivého občana ve vlaku, který tam prostě jako jedl rohlík, teď čude drobky, jo um, Hlavně na těch osobácích mi přijde, že jsou tam tak, takové jako osoby, že že jako, co s nima? <laughs> víš, jako. No, tak tam pak... Uh... Tam je důležitý zaprvé, jestli má jízdenku. Hmm, to je asi prvotní. To, jako, je, to je prvotní. Už jsem zažila, že jsem tam měla cestující, který vlastně, jako si mi na ně stěžovali ostatní cestující, ale já jsem vlastně neměla, jak zakročit. Já jsem prostě neměla žádnou páku, hmm. já jsem těm cestujícím mohla jenom domlouvat. A ideální je, když jim jako domluvím, většinou teda... A pomůže to asi většinou ne? Většinou to mě, pomůže. Že... Tenkrát... Ta uniforma dělá podle mě respekt, že dělá. když přijde ta průvodčí vlak vedoucí, tak jako asi, asi pak jako já, já bych i, se bála třeba. Ono teda někdo. takhle, z pohledu nebo z pozice mladý holky je to jednání o, trošičku jiný, jako myslím si i v rámci nějaký psychologie, než když tam přijde o, kolega, který už jezdí 30 let. Mm. Jo? I, I vlastně jako o, pohled na to, že on je zkušenější na druhou stranu, v někom, v někom, zase jako to, že jsem žena, tak, jako, tak ty problém, problémový případně, tak se mnou jednají trošičku jinak než s kolegou, takže, takže záleží. No. Hmm. Není nějaký návod, jako jak s těma cestujícíma jednat, byť máme nějaký postupy. Tak, tak prostě vždycky ta situace je individuální a každý vždycky máme nějaký způsob jednání podle toho, jak víme, že za prvý působíme a, a za další prostě každý jsme, každý jsme jiný, no. Tak je to o lidech, asi takhle je, bych to jo, jako je vždycky větom, o lidech. Co bych asi na to víc řekla? Já ti uh, přeju, ať se ti nestane ve svém výkonu práce nějaká situace, kdy budeš muset stuhnout jako koza a <laughs> <laughs> nebudeš muset nikoho vytahovat za límec. Přeju ti spoustu úspěchu, jak v práci, tak i v osobním životě. Děkuju. Době, tak taky. to byla Hanka Šílová. Čau lidi, mějte se. Ahoj, nasperanou.